Čau ty lidi, tady BSK, dneska tu máme hru Brawl Stars, ano, po delší době videjko. No, už trochu natočím pravidelně a dneska v tomto videjku mých 4 oblíbených bravlérů. Jdeme na to. Takže, jako čtvrtý se umístuje Sandyna. Ano, prostě legendárka, pro mě je dobrá legendárka, nevím jak vy. Můžu dát i nějaký push, třeba 25. rank, je to na vás, když tak dejte like, odběr. Jako třetí brawler je Crow, taky Crow, můžeme taky pushovat, taky mých oblíbených brawlerů. Jako druhý je... No, já mám... No. Jako druhý je... Teď těžké. Já mám 2 mých oblíbených hodně bravlérů, které jako trochu pušu teď. Dáme na druhém místě Spikeč. Jo. Tady vidíte, tak. A na prvním místě je Leon. Leon, kde je pan Leon? Ano. Taky ho... No, už ho tak nepušu, protože mám už 25. rank a hodně jsem teď propadl. A to je vše z dnešního videjka. Z dnešního videjka to bude bohužel vše, nás se vám líbilo, dejte like, odběr a jestli chcete nějaký push, napište koment a jestli si mám založit nějaký klub, byl se nějaký klub, tak mi napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videjka. Čus, bus, autobus.